Čau! Já vás vítám u dnešního videa. A dnešní video, jak už víte, je ochutnávka věcí, které jsem nikdy neměla, číslo 2. Asi se divíte, proč pod tímto videem je napsáno, jako v názvu, ochutnávka několik teček a 2. Druhá část. Nebo 2. Já nevím, možná to ještě změním. No, ale zkrátila jsem to, protože mi přijde blbý tam pořád dokola psát úplně to samý a taky jsem i trošku líná. A prostě mě nebaví to tam pořád psát, tak jsem to takhle zkrátila. Myslím, že vám to nevadí. No, ale nebudu zdržovat to začím. Tak jako první, to je toto. Mluvám se, jestli slyšíte to skřípání, to je zvenku. No teda, tak, toto, je to už od Vánoc, ale to ještě neochutnala. Chtěla jsem to natočit dřív, ale nešlo to. A něco známého. Mira! Tentokrát je to orange, takže nějaký mňamozní pomeranč. Ale to si nechám nakonec. To jsem ještě také neměla. Prodávají to u nás v obchodě. O tom jsem nevěděla. Mamka koupila tam 3 balení. Na tohle jsem náhodně narazila, když jsem tam šla nakoupit, tak jsem to koupila. Ale OK, tak asi začneme. Tady odtahovala mršinu, nebo co? Nebo je mrtvou? Mrtvola. OK, nebudeme retardovaní. I když to jsme v reálu, asi. No, tak trošku si to rozbalím. Já to dělám jednou rukou, protože druhou rukou si držím mobil. Vypadá to jak... nevím co. Mamka říkala, že by to mělo být asi z hořké čokolády, a já už jen co mi to připomíná. Nějaký kuře bez očí, ještě k tomu s chlupama. Nebo dudlík, jenom dudlík! OK, jdu to sežrat, co to jako je. A na packu nebo co? No, tak nic. Sežrat. Ono to nemá hlavu. Ono to nemá hlavu. Vysypni misku. Zase nic. Opravdu je to z hořké čokolády a je to dobrý. Dám si to potom a teď ochutnám už je to. To je oranžový jak já. Jej. Když se to otvírá tou jednou rukou, tak. Já jsem to bala. Tak to bylo nějak moc dobře zalepení. Nepojď sem. Vypadá to takhle. Pochutám. Jo, je to dobrý. Má to jak pomeranč v bombónu. Je to vynikající. Počkej! Nakonec! No už další mi spadla. Mňam. Je to vynikající. Jestli to někde seženete, tak si to určitě kupte. Tohle je vynikající, i toto. I ty věci předtím, všechno je vynikající. Určitě si to kupte. Natočím ještě další díly. Mám tady spoustu věcí, co jsem ještě neochutnávala. Určitě to bude mělý. Tak jo, se vám asi loučím. Všechno, co jeste, dávajte mi odběry a lajky. A žádný dislike, jo.
Já se s váma loučím a čaute.